Když k nám před 3 roky dorazila vlna skandinávských detektivek, rozhodl jsem se, že těmto knihám vytvořím protipol. Že napíšu českou detektivku, kterou budu čtenáři brát vážně, protože se nebude vyžívat v karikaturách postav a komických situacích. Zároveň jsem chtěl stvořit příběh, který bude napínavý, ale bez potoků krve nebo morbidních vražd. Výsledkem je detektivní román Na kopci. Je to kniha o temných koutech lidské duše, kde se skrývají utajené vzpomínky, a o vzpomínkách na události, které se nikdy nestaly.